No, protože už bylo na čase, že si Honza na mě vzpomněl. Já jsem hrozně rád, protože já na to rád koukám. Má tady báječný hosty, některý se opravdu vyvedou a pak tady spoustu kamarádů a kolegů, že jo. Tak já na to, když mám čas, když nehraju, tak na to rád koukám. Jeho asistent se mě ptal na spoustu věcí, ale jak znám Honzu, on určitě uhne někam, nevím. Já se nechám překvapit, teď to je, od toho je ten večer. Teď jste mě zaskočil, nemám. Budu o tom přemýšlet. Já se těším, já to jako neberu. Takhle, jsem připraven na všechno.